Na tomhle koutu Španělska je úžasný to, že prostě tady zastavíte u silnice a je tady servisní místo. Můžete vylejt, doplnit, prostě super. Máme opět dva majáky v plánu navštívit. Jeden se jmenuje Laxtes a ten druhý si nepamatuji, jak se jmenuje. Prokličkujeme se městem Laxe a jdeme k místnímu majákům. A už se blížíme do cíle první zastávky na Faro Laxte. Rybářová žena vyhlíží, když se manžel vrátí z moře z Atlantiku. Takhle to prostě dřív bylo. Žádný mobily, žádný stílačky. Prostě jsem musel přijít podívat. Blížíme se do druhého průjezdního bodu na Faro Vilán. Počasíčko je teda opravdu hodně ošklivý. Vždycky takhle jsem si to vždycky představoval na majáku. Hnusně, drsný počasí, vichr, mlha, a proto ten maják tady vlastně je. Tady u majáku Vilan, ještě v rybí farmách.